Úplně. Já jako takhle nikoho vyhraněnýho nemám, jakože fakt jako, že možná i ta Denisa jako mně přijde jakože jako je světová, no, jakože má fakt jako dobrou úroveň, líbí se mně to, je to jednoduchý, není to nějak prostě něco, nevím, jak to říct, jako kýčovitýho úplně, jakože prostě mám ráda to její minimalismus. Nejoblíbenější značka, tak od značek už jsem trošku upustil, to moc neřeším, když teď mám na sobě 2 Billabongy zrovna náhodou. Marc Jacobs, co třeba jakýkoliv haute couture, nějaký vysoký značky, Galliano, dejme tomu, tady v Brně třeba Bruta, tady toho je hrozně málo, takže teď mě nic nenapadá z hlavy. Celkově, jako já myslím, že nejlepší nákupy tady jsou, jsou v zahraničí, víc než včera. H&M. Sakra. Volcom. No, Volcom a Inside. A H&M určitě taky a Zara. Jo, to taky. Jo, naposledy jsem si koupila takový ten bloček lepítek růžové barvy. Džíny od Čaty, co mi šou holky na zakázku vždycky, už mám 3. džíny od nich. Kalhotky v H&Mku. Byly růžový a jsou bezva. V Paříži jsem hodně nakupovala teďka. A to je teďkom tam byla? Teďka, jo. Takže už se teďka dlouho nic nekoupí. Chtěla bych si koupit tamhle ty černý šaty. Teď co bych si koupil asi novou zimní bundu. I když už bude jaro, ale už je se mnou dlouho, už je se mnou 3-4 roky, no, a jako sloužila dobře. Boty. Protože žádný nemám. Protože mám zimní boty, které se mi rozpadají a začíná být jaro, takže ty bych si koupila. Nový kabát z Desigualu. Legíny. Jo, klasicky černý legíny, protože to je nedostatkový zboží. Balerinky. Na ty už se těším. Kdybych měla hodně peněz, tak si koupím úplně všechno asi. Asi tak. To víš, nějaký domeček jako za zahrádkou. To je krásné. Barák, psy, šperky, moc bot, moc oblečení, moc klobouků, moc šál, moc rukavic, moc spodního prádla, moc podvazkových pásů. Asi interiér, designové doplňky do interiéru. Auto. Letenku. Kam? Do Francie. A já jsem hrozně spokojená taková, jaká jsem, ale jakože úplně cokoliv. Že namyšlená tam. Ne, s tím ještě ne. Ale to třeba dům na pláži v Austrálii, tam, kde je strašně moc surfařů. Se líbí, že se tady všichni znají, že je to takový malý, jako, že nemusíš, nevím. Brno je takový, je přátelský, myslím si, že je možná i lepší jak Praha, no, ale nebudu se tady agitovat. Já bydlím v Praze, no. V Praze, tak dej Brno. Tak dej Brno. Jo, Brno mám radši, to je pravda. Do Brna jsem jezdil už dávno a jako takový srdcový město, no. Já jsem divadelní herka, takže divadlo, no. Prostě se tady cítím doma. Na Vinohradech tady v Brně. Taky máme Vinohrady. No. Nebo Starý Brno, tam jsou. Tam je to hezký. Je to moc pěkný.